Ahoj kamarádi, já vás zdravím u dalšího videa a v tomhle tom si teď zapovíme něco o vzoru 60. Kdyby jsem se na vás tady trošku mračil a trošku se možná odráželo světlo od brýlí, tak se omlouvám. Ale stojím přímo proti sluníčku, protože nám nepříjemně vysvětlo. Na krásného 31. prosince na Silvestra bude svítit sluníčko jak blázen. No, vidíš. Dneska si teď zapovíme něco o československém maskovacím vzor 60. Nebudu tady nějak extra rozebírat, kdo všechno ho používal a tak dále. Rovnou řeknu prostě, co se jak nosilo a tak dále, co jako vím, protože to sbírám, tak co vím jako sběratel. Samozřejmě by vám o tom asi líp řekli lidi, kteří to jako zažili nebo to znají, ale já vám řeknu, co o tom jsem pozjišťoval za tu dobu, co to sbírám a vlastním a tak dále. Takže komplet vzor 60 se skládal z Konga, to mám sobě já, k tomu byla ještě vložka. Dál byla bluza, kterou se taky na mě viděli, tam je rozdíl v tom, že tam má kapsy akorát tady, nemá kapsy v pase. Další tak je, co bylo součást, tak jsou kalhoty, ty jste tam měli taky několikrát, jsou ty, co nosím místo tepláku v podstatě. Další součástí vzoru 60, tak byla čepice, pro výsadkáře byl baret, z obou strany, jedné strany byl jehličí, z druhé strany se přetočil, tak byl normální výsadkář červený baret. Já mám klasický červený, nemám ho tady sebou, mám ho taky ve sbírce, jenom aby se jako neřeklo. Protože ten originální už se snad asi nedá obou strany ani sehnat, jen tak někde. Další součástí byl opasek, vnější a vnitřní. Vnitřní byl kalhotový, v podstatě takovejhle opasek, klasický. Vnější opasek tak byl s přeskou, zelenou, byla na ní hvězda nebo lev. Mám ho taky, určitě jste tam taky viděli, ten mám teda vlastnoručně dělaný, protože na můj obvod tady mýho mildy, tak se nedá úplně nic sehnat. Tak, to by bylo tohle. Další součásti tak byly kanady, což jsou ty klasické kanady 60 naše český s přeskou přes nárt a přes holeň, nebo s klopou přes to, vlastně přes kanici. A to bude tak nějak zhruba všechno k součástem. Pak teda ještě byly ke kalhotům, byly tyhle ty kšandy, které jste už sami taky museli určitě několikrát vidět. Jsou to klasické kšandy na starý styl připínání, ne na cvočky nebo na přesky, ale na normálně knoflík a koženou nebo bolněnou šnurku. Tak. Neříkám nic, trošku mi tady štve ten vítr, protože jsem se ani neučesal dneska pořádně, takže vypadá jako dobytek. Na to se vám trošku omlouvám. Tak, potom další součástí tak byla tady malá torna, no malá polní vzor 60 a velká polní vzor 60. To jsou věci, které vlastně obě dvě i s nosným systémem, ale nebudu je brát do tady toho videa, protože to bych se fakt musel táhnout velký batoh. A v nosním systémy Československé lidové armády mám v úmyslu natočit až spolu s 85 dohromady. Tak, to by bylo tohle. Tak, teď si teda povíme něco málo o teda jednotlivých součástech toho vybavení. Nebo jednotlivých součástech toho kompletu. Tomu, co mám tady na sobě. Tak, jehličí, začnu u Konga, tam se líp ukazuje věci. Tak Kongo má dvě kapsy v pase, sem se dávaly hodnostní hvězdy. Mohli se to docela pěkně vidět, na tady ten popruhu ty hodnostky jste mohli vidět ve filmu Co pak je to za vojáka, tam to bylo nádherně vidět, tam měli všichni jehličí. Každopádně zapínání na knoflíky. Dalo se do toho ještě přidělat vložka, což bylo spíš taková, jako jenom se oblíkla pod to. Každopádně Kongo má dvě kapsy, zase klopku na kloflík, jeden klasický vojenský. Tady můžete vidět fasovák, že je to z roku 66. roku. Čekám, tak ho zkusím natočit. Vyrobený to je v... No, nepřečtu to, kras prostě. No, klasický prostě je to. Velikost a vidíte 3B, což by mi správně být na jednu stranu nemělo, je mi to akorát. Každopádně můžete vidět, když to takhle odklopím, když se mi to jako vede natočit, můžete vidět, že zevnitř jsou tam takovýhle divný flíčky, skvrny. Jsou to skvrny udělané, většinou byly dělané, myslím, nějakou infrabarvou, kvůli tomu, aby pod nočním viděním, nebo pod infra, aby to taky člověku rozbilo tu siluetu co nejvíc a aby se to jako neodráželo. Každopádně teda kamufláž tohoto vzoru je, se říká, jehličí, vzor 60. Používala se po celém tehdejším Sovětském svazu nebo Varšavské smlouvě. Mám tady potom něco, co vám k tomu ještě taky řeknu, ale to je taková zmínka. Další součást, já si sundám tady dle malou polní, tu na zem šlehnout můžu, tady se nic nestane, tam už je
už zažila horší. Další součástí teda byla takhle kapuce s klasickou teplákovou gumou vevnitř. Dala se zapnout takhle přes obličej. Já ji teda moc nepoužívám, akorát když jednou pršelo, protože je mi prostě nepohodlné. A plně mi to nevyhovuje. Tak, můžete si všimnout, že teda Kongo nemá frčky nikde. Frčky měla akorát, no má takovýhle poutka, ale frčky má myslím akorát vůza, a to si taky nejsem úplně jistý, protože no, řekněme si pravdu, dlouho jsem na sobě jehličí neměl, to jste asi viděli na videích, protože no, začal jsem hodně nosit ten, protože to se nechci zničit, tak. Každopádně teda to by bylo všechno ke Kongu. Blůza tak má rozdíl od Konga jediný, jelikož vnější opasek se nosil v této výšce zhruba, tak tady se nosil nad kapsama, u blůzy by to bylo horší, protože tady to má kapsy níž, blůza by měla nevíš o něco, tím pádem by to bylo přes pasní, opaskový kap, no, kapsy v pase, takže by byl problém mít přístupný. Blůza má kapsy akorát tady a to je všechno. Tak. To by bylo všechno teda ke Kongu. Samozřejmě, kdyby mě někdo chtěl doplňovat, tak mě samozřejmě teda se doplnit. U videu 85 tak mě doplnil. Myslím si, že se ten kluk jmenuje Václav Skála. Každopádně, když by zase něco bylo jako chybělo, tak taky na něco můžu občas zapomenout. Nejsem jako encyklopedie chodící. Další součástí jsou kalhoty. Vzor 60 jehličí, který mají dvě kapsy. Tady normálně klasický. Vepředu, normálně na stehno, jednu kapsu na pravý půlce, jednu kapsu tady spodní stehení, spodně na stehně a jednu malou kapsičku, která absolutně nevím k čemu byla, to se jako omlouvám, ale nezjišťoval jsem si o tom tolik, můžete si občas, jste si mohli určitě všimnout, že moje kalhoty jsou jako takový divně, teď už to teda vyšísovalo dohromady pěkně, ale že byly takový zvláštně dvoubarevný, protože jsem si je nechával zvětšovat. Tak je tam přišitý průchvátky, aby se zvětšil objem, protože jsem přeci jenom, no, víte sami. Každopádně, to by teda bylo tak nějak zhruba všechno. Kalhoty jehličí neměly stahování žádný u kotníků, jestli se nepletu, a měly takhle ještě, to můžu taky ukázat, výstuž na stehně a na koleno udělanou. Tak. Teď se přesuneme k těm dalším věcem, co tady sebou kvůli jehličí mám. Tak. Další součástí toho jehličí, tak rukavice teda ne, ty jsou až na chvilku. Byla čepice, kterou tady sebou mám. Měla teda tuto zapínání přes uši pod bradu. A nebo se dával ještě podbradník, takhle dílnej. Bohužel já ho tady nemůžu ukazovat, protože mám utržený na jedné straně, musím si ho přišít. Čepice je vyrobená stejně jako čepice v 85 v Tonaku na Savrky v roce 60. Ne, v roce 81. Pardon, já si občas přehodím. Tak. Na čepici teda patří ještě takhle ten klasický odznak se lvem a hvězdou. Je to teda čepice takového toho prapodivního armádního střihu, která jako víte sami, jak mi seděla vždycky na hlavě, když jsem ji na té palici měl divně. Taky je to tím, že mám teda dlouhý lasy, ale obecně prostě ta čepice vypadá divně, jako co si budem. Ale tenkrát se to prostě tak jako dělalo. K čepici není moc co říct, je to ten samý materiál jako zbytek kompletu. A není k ní moc co říct, akorát to, že zevnitř teda je hnědá, není zevnitř takhle flekatá jako kalhoty a kabát a blůza. Tak. Samozřejmě kamufláž. Vzor 60 jehličí nebyla čistě česká záležitost. Akorát teda jehličí se tomu říká jenom u nás. Používalo ji hodně vojsek, Varšavské smlouvy a Sovětského svazu. Tady jeden z příkladů jsou tady moje rukavice. Vzor, taky vzor 60 vlastně, nebo toto je teda NVH jehličí, tam se tomu myslím říkalo kapky deště, raindrops, ale nejsem si tím úplně jistý. Taky je to prostě jehličí, je o malinko zelenější, můžete vidět, než zbytek, ale sedí k tomu pěkně, já jsem si je pořídil jako takový ty zimní rukavice, když bych chodil v jehličí v zimě, což se úplně nestane, protože na zimu mám jiný věci, třeba 85-ky. Ale jsou, zevnitř mají takový ten semišový kožíšek, který se dával na hodně zateplovací záležitostí v té době. Mají koženou dlaň, klasicky kožený ten, venek ruky je normálně
Celtovina v Jehličí, německým, nebo NVA, německý východní armády. Musím nechat, teď už se robot rozhýbali, byl problém se do nich dostat a rozhýbat je, když jsem je jako měl nově. Teď už se rozhýbali, už se to povedlo, jako drobec to, každopádně byly teda dělaný takhle čtyřprstí, s tím, že malíček a prsteníček byly pohromadě a bylo to vlastně dělaný, aby člověk mohl jakkoliv ty tři prsty využít při střelbě a při dalších vojenských jako záležitostech, který musel jako voják zvládat. Tak. No. To je teda tak nějak zhruba všechno ke vzoru 60 jehličí. Doufám teda, že se vám video líbilo, kdyby se tam něco objevilo, co mi chybí, tak říkám ještě jednou. Třeba bluzu tak mám, baret mám na podobeninu, teda, ale bluzu tak mám, akorát jsem ji sebou netahal, protože jsem prostě popadnul první, co bylo a šel jsem, protože opravdu jako do natáčení chci nějak jako taky ještě tahat drobet, i když jsem teď přemýšlel, jestli tam pauzu a nedával, snažil jsem se, nešlo to, takže tak. Ale bluzu teda mám, nosný systém taky mám. V nosném systému opakuju, budu natáčet oba dva, jak 5,8, tak 60 dohromady vemu nosní systémy Československé lidové armády. To by bylo teda tak nějak všechno. Jo, ke vzoru 60, nevím, jestli jsem to jako říkal, když jsem se nějak drobet zamotal, protože to točím taky už toto video drobet, už se mi jednou nepovedlo, kde mi padnul stativ. Ale tohle to teda k tomu patří ještě k šandy, ke kalhotům, který jsou na klasický knoflíkový zapínání, který se dřív používalo, dělaly se dvě varianty, jedna měla takhle tu kůži jemnou na zapínání, druhá měla bavlnu. Normálně bylo klasický čandový stahování na tady toho jezdce a jsou to klasický čandy, vzadu dva knoflíky, tady čtyři, na každé straně dva, přes ramena, klasický čandy. Tak, no, to by bylo teda tak nějak všechno. Doufám, že se vám tato video tak nějak líbilo, doufám, že nejsem nějak extra uspěchaný, nevypadám moc jako strašidlo, abyste se mě nalekli. A uvidíme se u dalšího videa, zatím ahoj!